pozor, start! A připomínám, že běží 3 okruhy kolem nás. Ty 3 okruhy je přibližně 900 metrů. Pájo, 3 okruhy. Tam psali 4, myslím. Štěpána Skouka a Maximiliána Beránka. Už máme v první zatáčce. Pozor, je ostrá, vynáší. Takže poprosím závodníky, aby nám běhli do druhého okruhu. A první se stále Štěpán Skouka, za ním Lenka Sucha. Tyto závodníky se bohužel nepřitíl, ale probíhají nám další. Už to kopí, neboj se toho. Pojď, Luci, pojď. Už to nadání, pojď. Tak, číslo 35, Monika Konečná, srovnatě bojuje z naší tratí. Poprosím připravující závodníky, aby nám cílovou rovinku vyklidili, aby závodníci měli nerušený průběh. Poprosím všechny, aby nám tu cílovou rovinku, i ta paní s kulíčkem a bambulkou. To je paní Žákovská. Ano, a Štěpán Skouka a špici nám běhá do posledního okruhu, za ním číslo 56. Adela Koláčková, Lenka Sucha. Beránek. 25, Beránek Sahová. Káko, výborný! Výborně, Káko! Výborně! Růmsas. To znamená běž rychleji. Dobře, Luci, perfektní. Pojďte, poslední bod. Lucka Kučerová, 52. Ano, je to skutečně Pojď. Takže i Monika Konečná jde do posledního okruhu, ale Štěpán Skouka už se řídí do finiše. Takže prosím cílovou rovinku nechat prázdnou, aby Štěpán mohl proběhnout cílem. Mezi dívkami první Adela Koláčková 56, druhý mezi chlapci Max Beránek. Lenka Sucha dobíhá jako druhá dívka, 32, Klára Strnadová, 25, Jana Tesařová, 22, Michal Šmída, Moravecký, Růmsas, 40, Vendula Sedláková, AC Moravská Slávia Brno, 28, Anna Zemánková, vypadá to, že skutečně doběhneš přes 30, to je Monika Navrátilová. A tady to vypadá na bleskový finish, 52 přesprintovala v posledních okamžicích. A ještě si počkáme na